studenty 4. společně s třídním profesorem bakalářem Petrem Charvátem. Maturanty 2. společně s magistrou Pavlínou Jičníkovou. Maturanty dálkového studia 3. společně s magistrem Karlem Drahokoupilem. Rovněž 3. den, 3. C a 3. den a společně dovolím si přivítat i Janu Zedničkovou. Dobrý večer. Vážení studenti, poprosím zástupce vašich tříd, aby přišli i sem ke mně slečnu Magdalenu Turiovou,